Bylo nebylo, v kopcích a na horách, na polích a podél řek, mezi jedlemi a buky, žila byla krásná liška. Každý den běhala ve svém obrovském království, hlídala ho a scháněla něco k snědku. Měla svého věrného druha, se kterým se potkávala, aby si hráli, a jednoho dne přivedli na svět další malá lišťátka. S jejich výchovou pomáhala celá rodina. A pak přišel člověk, který bere, co se mu zlíbí. Toto je jedna z 12 kožešinových farem, které dnes fungují v České republice. Zvířata jsou zde odsouzena k životu plnému strachu, bolesti a strádání. Jsou uvězněna v malých klecích, které jim někdy neposkytují ani ochranu před nepřízní počasí. Čím větší zima, tím kvalitnější kožešina. Lišky mají podobné tlapky jako psy. Pohyb po pletivu nebo mřížích je pro ně obtížný a bolestivý. Stává se, že mezi mřížemi uvíznou. Utrpení na kožešinových farmách začíná už narozením. Zvířata se tu rodí i umírají. Všechna mláďata chtějí poznávat okolní svět, běhat, hrát si a dovádět. Člověk jim ale určil úplně jiný osud. Lišky a norci by za svůj život v přírodě naběhali tisíce kilometrů, v klecích pro sebe nemají ani metr čtvereční. Marně se snaží uniknout svému vězení. I za cenu toho, že se zraní. Z nudy, strachu a frustrace se u zvířat rozvíjí stereotypní chování. Podle odborníků je to jasným důkazem špatných životních podmínek. Laicky řečeno, zvířata se zblázní. Těžce stresovaná zvířata jsou náchylná k nejrůznějším onemocněním. Časté jsou zejména infekce očí. Infekce napadají i rány, které si zvířata způsobují ať už sama sobě nebo jedno druhému. Tento norek si okousal vlastní ocas. Tato liška přišla o celé ucho. Norci jsou divoká, samotářská zvířata. Na farmách jsou ale drženi pohromadě, ve stísněných podmínkách, což u nich vyvolává agresivitu, která může vést až ke kanibalismu. Někteří jedinci špatné podmínky a zacházení nepřežijí. Smrti se ale nevyhnou ani ti silnější. S příchodem první zimy budou zabiti. Lišky elektrickým proudem, norci výfukovými plyny. Zvířata trpí a umírají nejen kvůli kožešinovým kabátům, ale především kvůli obyčejným doplňkům, jako jsou límce, lemy na botách či bundách. Existují však etické alternativy a mnoho módních domů již výrobky z pravých kožešin nenabízí. V České republice je v současnosti registrováno 12 kožešinových farem. Jsou na nich chovány 4 druhy zvířat. Lišky, norci, činčily a fretky. Na svou smrt zde každý rok čeká více než 10 000 zvířat. Záběry z českých kožešinových farem šokovaly veřejnost již před 2 lety. Mezitím zakázali chov zvířat na kožešiny další 2 země – Holandsko a Slovinsko. Přímý či nepřímý zákaz platí dnes v 11 evropských zemích. V dalších se o něm intenzivně jedná. V České republice se ale nic nezměnilo. Zvířata u nás dále živoří v otřesných podmínkách kvůli zbytečným módním doplňkům, ačkoliv s tím většina českých občanů nesouhlasí. Pomozte nám to změnit, podpořte naši kampaň, podepište petici a vyzvěte s námi ministra zemědělství k jednání o úplném zákazu kožešinových farem v České republice.